Ahoj děti, podíváme se na stranu 60. Je nadepsána užití matematických vědomostí a my si otevřeme úvodní šedý rámeček se vzorovou slovní úlohou. O čem to dnes bude? Na ujetí 300 km spotřebovalo auto 18 litrů benzínu. Kolik litrů benzínu by auto spotřebovalo na ujetí 650 km při stejné Průměrné spotřebě. Zajímavá slovní úloha jak na to. Jeden z možných postupů řešení. Za prvé začínáme. Obdobné úkoly řešíme tak, že vypočítáme, kolik litrů benzínu spotřebujeme na jeden kilometr. Museli bychom vypočítat 18 300, ale zatím neumíme. Proto zvolíme jiný postup. Tak tohle třeba v jiných vyšších ročnících. Tak jinak. Pro lepší představu si vše znázorníme. Tak to vidím tady na té ose. Spotřebu na 300 km známe, proto si trasu rozdělíme na úseky. 300 km plus 300 km plus 50 km. Takže víme, 300 km, takže z 650 je 300 plus 300 a ještě kousek 50 km, tak to musíme ještě zjistit, protože u 300 km víme, že je ta spotřeba 18 litrů. 300 km spotřeba 18 litrů benzínu. 50 kilometrů, 300 děleno 50, to se rovná 6, je 6 krát méně kilometrů. Aha, proto bude spotřeba 6x menší. 18 děleno 6 je rovná se 3. 50 km spotřeba 3 litry benzínu. No a teď to pěkně sečteme celkem. 18 plus 18 plus 3 rovná se 39. 18, 18 a tady jsou 3. Auto by spotřebovalo 39 litrů benzínu. Zajímavá slovní úloha o spotřebě auta. No a já si myslím, že tento vzor slovní úlohy se nám bude hodit v následujících videích.